se omlouvám velice za zpoždění, protože technologie nám nedovolily začít včas. A chtěla jsem vás pozdravit za Visual Arts program, což je dvouletý magisterský program, který funguje na Vysoké škole umělecko-průmyslové. Ten Visual Arts program je dvouletý magisterský program pro zahraniční studenty. Jsou z různých zemí a po bakalářském studiu potom dva roky pokračují u nás na škole, kde dostanou po dvouletém studiu diplom. Jak vidíte, je otevřen v 17 ateliérech ze 32, můžeme dál pokračovat. Z historie Visual Arts můžeme říct, že vlastně ten program byl spuštěn v roce 2007 a tam jsou jména těch prvních zakládajících členů. Velmi bych tady přivítala Hanku Smělou, která je takovou naší největší mámou toho programu, která se o studenty velice stará od příjezdu až do odjezdu. Vlastně bez ní by ten program vůbec nefungoval, takže jí patří velký dík, že ten program funguje. Takže tady máme takový jako hlavní nějaký body z toho programu, že já jsem nastoupila někdy v roce 2008, můj asistent Konrad Armstrong nastoupil v roce 2011, bude také odprezentovávat za chvíli svoji práci. Takže nechceme vás zatěžovat dlouhým mluvením o historii Visual Arts, jenom o tom, jak to vlastně funguje. Protože ty studenti z Visual Arts programu mají svoje kmenové ateliéry, to znamená, že fungují v ateliéru, jako je sklo, animace, grafický design. Jsou tedy sezbírání z různých ateliérů, nebo hlásí se do různých ateliérů. A ten náš program funguje jako taková ještě další služba nebo další programová specialita, kterou mají k dispozici, a to je program Visual Arts. Ten funguje jako týmové projekty, protože oni odvádějí klauzuru ve svém ateliéru, v té své specializaci a ještě odvádějí klauzuru v tom Visual Arts programu, který vedu já. Ty týmové projekty spočívají v tom, že studenti se organizují do týmových konceptuálních programů, kdy každý semestr mají nějaký koncept, nějaký téma, na základě kterého se rozvíjí. Můžou pracovat samostatně nebo ve skupinách, to je na nich. O co je obohacuje ten program, je o to, že vlastně se snažíme jim dávat konceptuální způsob přemýšlení i těm ateliérům, kteří třeba pracují na produktovém designu nebo na skle, tak dbáme na to nebo přijeme si a vlastně jim umožňujeme to, aby mohli si zkusit úplně jiné médium, než je jejich vlastní specializace. A v tom si myslím, že to je ta specifika tohoto programu nebo tohoto ateliéru, protože většinou, když studenti studují tu svoji specializaci v průběhu bakalářského studia, tak ty 4 roky se soustředí na tu jednu, na ten jeden obor. A myslím si, že velmi zdařilým oživením, když si můžou zkusit třeba studenti ze skla animací, že si zkusí film, nebo studenti z produktového designu, že si zkusí nějakou instalaci nebo fotografii. Samozřejmě s fotografií dnes pracuje každý, téměř každý obor. Ale myslím, že se nám to osvědčilo velmi dobře, že jsou případy i těch studentů zahraničí, kteří potom končí na konci toho diplomového ročníku s jiným oborem, než je ta jejich specializace, tím, že jsou poučeni. Třeba se nám stalo, že z ilustrace potom končily v animací, filmem. Jo, takže vlastně je to takové oživení a určitě je to pro ně velice užitečné to vybočení na chvíli, nebo to vstřebávání těch dalších možností, do kterých do těch vod by vlastně nevstoupili, kdyby nedostali ten impuls, že by se soustředili na tu jednu cestu. Takže tady zatím běžely nějaké texty a ano, máme zatím 26 držitelů magisterského titulu. A co tam máme dál? Ano, teď jsou tam přednášky, samozřejmě oni toho musí stihnout víc než ten český student. Ten český student, který přijde na šupku, tak má ten svůj obor a ty svoje přednášky. Ty naše zahraniční studenti jsou vlastně v tom našem programu obohaceni ještě o další klauzuru, takže navštěvují jednak přednášky, mají ten svůj vlastní obor a ještě mají tenhle ten další klauzurní obor. Praktická výuka, ano. Takže já tam dělám tutora, což je, vedu ten program po stránce praktické, takže je to o tom, že vymýšlím ty témata a dvakrát týdně probíhají konzultace.
Ty konzultace probíhají tak, že jednou týdně jsou to týmové projekty, kdy studenti přijdou do ateliéru a všichni dohromady vlastně se zabíráme tím tématem. Takže dochází ke konzultacích, studenti se vyjadřují k těm druhým, co se jim na tom projektu líbí, co ne. Pak naopak pomáhají si těm, když někdo dostane nápad, jak by šel ten projekt vyřešit lépe, tak vlastně pomáhají těm svým kolegům. Takže dochází k takové celkové konfrontaci mezi nimi, která je velice užitečná, protože mnohdy, nevím z vaší zkušenosti, ale z mojí zkušenosti je, že mnoho ateliérů funguje tak, funguje na bázi individuálních konzultací. Takže vlastně ta kolektivní konzultace je velice praktická pro ten kolektiv, že jednak se učí studenti obhajovat tu svoji práci a zároveň dostávají podměty k tomu, jak tu práci zlepšit, nebo jak postupovat dál, každý ten další krok je nesmírně důležitý. Protože vlastně, když je člověk na škole a studuje, tak je to ten kolektiv, který ho směřuje, který mu pomáhá vlastně s tím řešením těch nápadů, těch možností. Jakmile si dostane ze školy ven, tak už se předpokládá, že už se sám vybavil natolik, že je schopen si říct, jo, tohle je dobře, ne, tohle není dobře, tohle není dobrý směr, tohle je správný směr. A jako když člověk nebo student dosáhne této jistoty během studia, tak má v podstatě jaksi vyhráno, že si je vědom toho, co dělá a proč, a potom to může i jako následně dál prosazovat a propagovat a vlastně se tomu věnovat dál ve své praxi. Takže my je vlastně učíme k tomu, aby uměli zvládnout kritiku, aby si uměli obhájit svoji práci a aby samozřejmě se naučili i tu konfrontaci v tom kolektivu. A ta zkušenost je zatím taková, že opravdu tím, jak jsou z různých zemí, Turecko, Amerika, Německo, Japonsko, Čína, takže jako tam existuje taková opravdu komunita potom vzácně, která funguje i mimo školu, že se setkávají na různých setkáních ve víkendech a tak dále. Tak, a teď, co jsem ještě tady obávě klauzulí. Tak, kromě té své specializace, kterou oni mají ve svých oborech, kde mají klauzulní zkoušku, tak mají i u nás, takže je pozvaná komise. A před tou komisí oni prezentují ten svůj projekt, takže mají za to body, že, kredity. A funguje vlastně ta jejich práce v rámci výstavního projektu. Můžeme dál. Takže ty témata klauzurní práce jsou na společné témata, když bych uvedla nějaký téma, na který jsme pracovali společně, tak to bylo například jedno výstavní téma marnost, nadmarnost, což jsou témata, které my vlastně se snažíme dávat těm studentům takový, který můžou reflektovat ten každodenní jejich život, tak aby se k tomu mohli vztáhnout. Takže protože já jsem sociálně v těch tématech zatížená touto tematikou, tak asi proto i ty studenti dostávají témata tohoto typu. Nebo dobrý den je když, takový jako zase pozitivnější téma, nebo mentální mapy, to byl taky jeden z projektů na semestr, kdy potom na základě toho vznikla výstava ve Vile, kterou pořádal Konrád, a tam vlastně studenti si vyzkoušeli zase realizaci jinde, než je ve škole. Takže ty mentální mapy byly velice zajímavé, protože jsme pracovali vlastně s tématikou, s celou takovou filozofií Tony Buzana, který vytvořil takovou celou filozofii o tom, co to je mentální mapa v rámci biznisu, v rámci firemního přemýšlení a firemních filozofií, takže to bylo pro nás velice zajímavé téma, protože my jsme to snažili zase vyjádřit trošku jiným způsobem, protože najednou ty mentální mapy jsme viděli všude, v krajině, mezi lidma, na ulici, všude možně, takže já myslím si, že toto téma bylo velice prospěšný a zhodnotilo se i na té výstavě. Týmový projekt, který máme takovou trošku špatnější ukázku, ale jedna klauzura také probíhala tak, že studenti sami si vytvořili svoje vlastní téma a byli jaksi organizátoři toho semestru nebo těch semestrálních prací, takže
našli si materiál, prostory a sami vlastně se podíleli organizátorsky na těch projektech. Takže to bylo zajímavé to sledovat, bylo to hodně kontaktní během toho pololetí, ale protože to byly vlastně takové jednodenní práce, tak potom během toho dne to bylo velice zajímavé v té kolektivní konfrontaci, ale potom na té závěrečné klauzuře jsme měli problém, že vlastně se to nedalo uchopit na tu výstavu stejně jako na ta práce, na které se pracovalo celý půl rok. Jo. Takže pak jsme ještě to kombinovali další prací, ale myslím si, že v tom programu to bylo nesmírně užitečné, jednak oni si zkusili tady třeba v této práci, ta vznikala tak, že to jsou portréty účastníků, že vymyslel jeden student, že studenti se musí každý namalovat portrét přes plexisklo, tak leželi na zemi a vlastně kopírovali tu kresbu těch studentů a pak to postavili do řady. Prosím? Je to tam na fotce? Ano, to je vlastně tady tenhle ta fotografie. Jo, takže tak si vymysleli tento typ projektu, takže pak se to zase vyměnilo a zase pracovali na konceptech, které byly jim přiděleny. Pak je důležitou součástí Visual Arts programu jsou field tripy neboli exkurze. Ty exkurze děláme proto, že jednak ten kolektiv se stmelí, potom jsou to cizinci, takže pro ně je nesmírně důležité, aby poznali to prostředí Čech a Moravy, takže jezdíme především do míst, která jsou zajímavá nejen architekturou, ale i krajinou, takže to má zatím velký úspěch. Teď jsme začali kombinovat tyto víkendové workshopy, víkendové filtry exkurze s workshopem, takže teď poslední workshop jsme dělali v Doubici, v Užických horách, v budově Fabrika, což je taková budova, kde je jednak zázemí na jídlo, na pití, ale v prvním, druhém patře je možnost ubytování, plus ještě je tam ateliér. Takže studenti dostali téma 21.12.2012 se určitě něco stane a na toto téma vytvářeli práce během 2 dnů a které byly zhodnoceny na výstavě. Navezli jsme jim materiál gumu, takže poprvé vlastně se nemohli rozhodovat sami podle vlastního nápadu, ale byli konfrontováni s jedním vybraným materiálem, což není úplně snadné, protože ta zkušenost je okamžitá, momentální, takže je to taková jako zase trošku pro ně aktivita, se kterou se běžně nesetkávají. Takže to je z toho posledního workshopu. Takže tam se nám zase osvědčila ta spolupráce, že fungovala velmi dobře a studenti jednak využívali to prostředí, které bylo nádherně pohádkové v tu dobu, protože nasněžilo. Jsou to vlastně hory, takže krásná příroda, ale zároveň tam byla ta možnost práce v ateliéru. Pak na konci toho pobytu, takže my jsme přijeli v pátek a neděli byla výstava, takže ty věci, které se tam vytvořily, tak jsme stihli ještě odprezentovat na výstavu. Pozvali jsme místní obyvatele, pan starosta nám přišel taky otevřít výstavu, takže to bylo takový pro všechny velice příjemný pobyt. Tak co tam máme dál? Ano, tak to byl konec. Tak a tady máme ještě ukázku jiných skupinových výstav, které jsme absolvovali za tu krátkou dobu. Například výstava Zoom In, která vlastně reagovala na téma marnost nad marnost, takže bylo velice zajímavé pozorovat studenty z různých zemí, jakým způsobem chápou ten význam té marnosti. Takže to vždycky má, myslím si, pro všechny takový zásadní poznatek, když můžou poslouchat i ostatní, jak se někdo vyjadřuje v Číně ohledně toho tématu, někdo, co za to říkají lidi zase v jiné zemi, takže tahle ta konfrontace si myslím, že je velmi užitečná. Pak další výstava se byla právě ta vila, kde jsme prezentovali mentální mapy. A teď ta poslední výstava Přátelská guma ve fabrice v Doubici. Ale kromě toho ještě bývají open studia, což jsou jednodenní výstavy, a ty nemáme zahrnuty do prezentace. Tady je Zoom In, která byla vystavena, tato výstava dole v galerii Vysoké školy umělecko-průmyslové, takže zase zahrnovala různá média,
od videoprojekce přes objekty, fotografie, myslím, že tam byla i malba nějaká, takže všechno se to dotýkalo toho tématu marnost nad marnost. Tak můžeme dál. Takže pro mě je to vždycky takový otazník, protože jsou si jistí třeba v tom filmu, nebo jsou si jistí v té fotografii a my se snažíme říct, ne, zkus něco úplně jiného, oni potom, je to boj, je to velký boj, ale pak vlastně ve výsledku jsou rádi, že si zkusili to nový médium a pak vlastně zase ten přechod zpátky k tomu médiu vlastnímu jim pomáhá vlastně v tom objevování těch dalších cest. Tak co ještě máme? A tady máme ještě z té výstavy mentální mapy, ano. No a to už jsem o tom mluvila, to jsou ty exkurze, kde objevují ty krásy české a moravské země, které jsou spojeny s architekturou, velmi velký úspěch Pravčická brána například, nebo Vranovská přehrada, tam vždycky navštívíme architektonické paměti, hodnosti a krásy místní krajiny a zatím největší úspěch měl Mikulov. Pak jsme se samozřejmě snažili, my nechceme jezdit do zahraničí, protože oni jsou zahraniční studenti, ale měli jsme i exkurzi, která byla spojena s Drážďany. A tam jsme teda to spojili zároveň nejenom s architekturou, ale byli jsme v Lázních, které byly někde kousek od hranic. Potom jsme byli v muzeích Drážďany, takže to zase byl jinak koncipovaný zájezd, který zase je obohatil jiným způsobem. Takže to je tak asi všechno v prezentaci Vyžlovac programu. Teď bych pozvala sem Konráda Armstronga, který je můj asistent, nebo asistent našeho programu. Já mám prezentaci svých věcí na facebookové stránce, kterou mám rozdělenou do alb. My se tam zatím nemůžeme probojovat, protože nám to neumožňuje technika. Takže jsem to volila nejjednodušší, aby to bylo jednoduché to převést vám, divákům. Takže teď bude prezentovat svoji práci Konrád, který to má na flešce. A pak, jestli se probojujeme, tak ještě já bych se vrátila ze svojí prací. Ale ještě než to uděláme, tak bych se Konráda jako studenta, který byl vlastně prvním absolventem Visual Arts programu, zeptala na pár otázek, protože prošel vlastně tím studiem, tak vlastně tím vlastně pochází z Ameriky a myslím si, že to byl docela pro něho velký přechod. Přijít sem na školu a začít studovat vysoké školy umělecko-průmyslové na Visual Arts programu. Takže já bych se ho zeptala, co se mu na tom od začátku toho studia nelíbilo na tom programu. No, na začátku mě se to nelíbilo, že tam jsme neměli vůbec prostor. Na začátku, když tam Milena nebyla, jsme měli, jako fakt jsme měli malý kancelář. Tam jsme neměli ateliér. A musím říct, že první vedoucí neměl moc zájem o nás, tak jsme strašně stěžovali. Potom, až přišla Milena, tak všechno bylo najednou jako aktivnější a pozitivnější. To jsem ale nechtěla slyšet. No. Já jsem myslela, že vlastně ty negativní věci bude říkat v angličtině a ty pozitivní, které mám teď připravené, že bude říkat v češtině. Ale tak to nevadí. Já jsem spíš myslela jako ten pocit toho cizince zahraničního, který přijde do toho prostředí, jako jak to na tebe působilo potom, v podstatě ten vyžlác program, jestli, protože tvůj obor byl intermediální, studoval si u Jiřího Davida a vlastně souběžně s tím si navštěvoval ten vyžlác program. Tak jestli tam cítíš, to jsem měla na mysli hlavně, jo? Že jak to vlastně na tebe působilo, začala jsem záměrně těma negativníma věcma, ale samozřejmě ne druhá otázka, nebo na tebe budou ty pozitivní věci. Jo, jestli bys to mohl nějak zhrnout? Já nevím, pro mě to byl celkem pozitivní, protože já jsem už bydlel v Čechách 3 roky, tak já už jsem trošku mluvil česky, tak to nebyl tak hrozný, jako vlastně. Ale pro ty ostatní bych řekl, že není to tak jednoduchý, úplně se stát jako na jednou prvkem té školy. Jako. Tak myslím, že největší jako negativní, negativná věc je prostě ta jazyková bariéra.
který furt, já furt mám s tím problém, že? Tak, ne, to já myslím, že to je v pohodě u tebe. Ale, ano, no. Já myslím, že to je v pohodě. Takže nic, tak já ti asi předám slovo. Okay. Ano, děkuji za tak tím. Já stručně budu ukázat své práce a začíná to v roce 2006. Tak tohle je jeden z prvních obrazů, co jsem maloval na Umprunce a to je docela velký obraz, tady nejsou napsané ty rozměry, ale je to jako skoro podobně stejný velikost jako tady. A to je, to patří k cyklus, který jsem dlouho, jako roky dělal, který souvisí s mým životem v Keni, kde jsem se narodil. Tak já jsem furt maloval z pamětu, jako, co jsem pamatoval z Keni. A jako roky jsem to dělal. A když jsem začal jako chodit do Umprunky, hned se mě ptali, jako, proč furt to dělám, proč furt ty sami. A tohle je třeba hromadu jako smětí. Upadku, jako, kde jsem jako vlastně hrál jako dítě. Ale no, ale furt, jako furt mě ptali, jako proč ty samé věci pořád musíš něco jiného dělat. Ale myslím, jako v Americe jsem nedostal takovou výzvu vlastně. Že tam jsem studoval malbu a mě furt jako spíš jako podporovali v tom, že měl jsem jako exotický jako dětství a mám z toho jako mám o tom malovat. Tak jsem to prostě poslouchal, jsem to furt dělal. Ale na Umprunce mě řekli proč. Tak jsem se uvědomil, že vlastně to byl takový osobní fetiš, že vlastně ten příběh dětství v Keni je vlastně docela nudný, ale pro mě je to důležitý v něčem, tak je to takový fetiš. No. Tak jsem začal, no to můžeš zůstat tím tady, tak jsem začal... No, tak jsem začal vyrobit takový, intuitivně jsem vyrobil tyhle objekty malé, ale když jsem měl asi jako 50, jsem potom hledal v bytě, kde bydlím, věci, které byly v něčem podobně. A potom jsem všechno instaloval společně, tak tam byl jako ten objekt původní a fotka. Co je nějak všechno? No, tak to není úplně v žádě, tak já se omluvím. Ale, no, tak a potom jsem začal malovat tyhle objekty vlastně. Tak tohle je obraz, to je vlastně mezinárodní vesmírná stanice. A to jsem nejdřív vyrobil z kartonu a potom jsem to maloval. A potom jsem vystavoval ty jako malby a ty objekty společně. A vlastně to byl všechno ten fetiš. No. Jo. Tak to je ta stejná výstava. A myslím, že Milena mě hodně inspirovala v tom, že mám být aktivní. A vlastně tohle byl výstava, který nesouvisl se školou. Já jsem to dělal jako mimo školu. To nebyl ani klauzur, nic. Jen tak jsem to dělal navíc. A začal jsem se snažit vystavovat pravidelně, protože ty první tři roky v Čechách jsem nic jako nevystavoval, jsem jenom furt tvořil doma a asi proto jsem furt dělal ty stejné věci a proto jsem asi byl trošku, já jsem se nutil trošku. No. A tak tohle byl velký projekt, který je trošku těžký popsat, ale je to vlastně, jmenuje se to relative distance, angličtině, relativní vzdálenost. A to je vlastně něco, co jsem dělal v umělení. To začalo s tím, že jsem vzal mapu Prahy a na to jsem dal mapa světa, jsem jako vzal dvě měřítka. A jen tak jsem vzal jedno měřítka a druhé jsem dal ty mapy nad sebou. A vlastně Praha, tamhle, je přesně nad mým, jako nad mým domem. Tak vlastně můj dům a Praha jako jsou ty stejné místo. A potom jsem šel po Praze, jsem našel ty místa, kde by bydleli moje rodina. A tam jsem dal tyhle ukazovatele. A to byl můj první nápad.
jsem to přinesl do ateliéru a Milena se mě hned ptala, a proč to neděláš v každém země, kde máš rodinu? A ty jsem říkal, kdo, to bude těžký, jako, jak to udělám, jako, oni budou muset to realizovat. Tak mě ale řekla, že to by bylo lepší. Tak jsem to dělal a oni mě pomáhali, všechno jsme dělali přes e-mail, já jsem vytvořil ty mapy nejdřív, potom jsem poslal jako návrh na ten ukazovatel, jako přesně jak to má vypadat. A musím říct, že ta jako finální věc jako není úplně čitelný, jako to, po každý musím to až moc popsat, ale stejně mi to bylo hodně, to byl výborný zážitek pro mě, protože jak jsem vlastně, já jsem jenom vymyslel ten koncept a musel jsem čekat až na konci, jak to vlastně bude vypadat, když brácha a táta a segra mi poslali ty fotky. Tak to uskutečnilo najednou v Americe, ty první tři žádí jsou v Americe, tohle je v Mongolsku, kde bydlel brácha, a tohle je v Praze. No ale například tohle je, to jsem já v Praze a ten ukazovatel je Praha v Praze, to je Praha v Mongolsku, Praha v Massachusetts, Praha v Connecticutu a zase v Connecticutu tam. A zase v Mongolsku v Praze a tak dále. No, to jsem já řekl, OK. Tak, složitý projekt, který se mi hodně bolel. No a tohle je projekt video, kde jsem přečet jména mých přátelů na Facebooku. A pro každý jméno jsem dal do pusy parátko a tam vedle toho počítal číslo a nakonec jsem to vyplýval. A letos jsem dělal nová verze, protože už mám jako 500 kamarád. A tohle mě bavilo, já jsem to nějak rád, ale letos už mě to nebavilo. To byl strašně moc men. A bylo to strašně nepříjemný, ale ta video asi to byla skoro, já nevím, skoro hodinu. Nebo ne tolik, půl hodiny. No, jo, a tohle potom byl, tohle je můj diplomový projekt. Tohle jde o mnemotechnické pomůcky, protože jak jsem furt pracoval s tím pamětem a ve škole se mě ptali proč, tak jsem začal přemýšlet, co to je vlastně paměť, tak jsem objevil ty mnemotechnické systémy, které používali v renesanci třeba, kde dělali, jako lidi vybudovali v hlavě jako takový budovy, jako imaginární, kde byly jako skryta mnemotechnická informace. Že člověk by mohl jenom představit, jak jde přes tu budovu a tam jsou nějaký sochy nebo malby nebo nábytek a to připomíná nějaká informace. Mně to přijde strašně komplikovaný a tím, že já moc nepamatuju stejně, jako to, mě to nějak lákalo, že to je vlastně informační systém, který už neexistuje moc, jako tolik lidí to nemusí používat, ale že mě to přišlo zajímavý. Tak tyhle obrazy vznikly z jazykové asociace a takže, ale byl to v angličtině. Kdybych to dělal v češtině, tak by ty výsledky by byly úplně jinak. Tak to jenom například první je, ty jsou plíce, jsou vzhůru nahoru a tady jsou hlasivky a v angličtině hlasivky jsou larynx. Mě to znělo jako sphinx, tak tam je sphinx. Je to stejně v češtině sphinx? Sphinx, no. A tam jsou takový debilní jazykový vtipy skrytý v tom a potom to jako pokračovalo, že tady jsem používal bronx, protože tam jsou ty bronky? A průdušky. No a v angličtině je to bronchi, tak jsem tam namaloval bronx s okem, the bronx with an i, tak je to tady jako o historii bronxu a furt to pokračovalo, tak tam. Ale zároveň jsem chtěl, aby to bylo vizuálně zajímavý, tak jsou namalovaný starým způsobem jako akvarelem na domácí šeps. No, a mě to bavilo, že člověk se na to může podívat, že tam jsou jako vtipný obrazy jako a barvy a já jsem zároveň nevěděl, jak to bude vypadat na začátku. Ale zároveň můžete o tom jako číst a jako prostě dozvědět, co to znamená ten ta šifra. Jo, a potom jsem to nedávno, já jsem končil v 2010 a nedávno jsem měl výstavu v českém Skalici, v Galerii Luxoru.
Takže já jsem kombinoval ty dvě principy. Ten relativní vzdálenost jsem používal stejný měřítko. Tam je svět, tam je Praha nad, jako svět nad Prahou. A potom jsem počítal s tou měřítko, co by vlastně bylo Česká Skalice. A já jsem přišel na tom, že to by byl ten takový takzvaný cislunární prostor, ten prostor mezi Země a Měsícem. A takže tohle je zase mnemotechnická pomůcka o ten prostor, jako o cislunární prostor. Ale nebudu všechno popsat. Takže v tom Skalici jsem zároveň vystavoval relativní vzdálenost tím mnemotechnický obrazy a tohle byly takový spojený. Jo, a tohle je zase obrovská mnemotechnická malba na stěně, co jsem dělal v Americe. A to je o městu Salem v Massachusetts. A tam jsou spoustu skrytý věci taky. Ale mě to baví, mě to hodně baví. Že najednou člověk si uvědomí, že musí malovat třeba kruh, který strčí jako prst do nosu nebo něco, že musíš tohle teď malovat, to je jako, nevím, zábavný pro mě. A poslední pár věcí, tohle je video, co jsem vytvořil, kde jsem jezdil po Praze s tím autečkem na hlavě. Jmenuje se Já jsem přítel. Nepřítel, promiňte. A tohle je poslední projekt, to jsem nedávno realizoval, a to je, se jmenuje Nakreslete mě. Já jsem šel do věžení prostoru a tam jsem měl cedule, který není moc vidět, ale tam je cedule, kde je napsaný nakreslete mě, platím 1 korunu za minutu. Tam jsem měl stojan a lidi přišli a mě kreslili, ale nic jsem neříkal, já jsem tam jenom seděl. A potom z toho vzniklo ty kresby a video. A náhodou tam přišel Milan Salak, který vím, že ty tady mluvil. Náhodou tam přišel. Já jsem chtěl jenom neznámý lidi, najednou tam byl, tak mě začal kreslit a ten video funguje tak, jakože OK, tak už máte takový všechny, co si děje. Ale nakonec bych chtěl jenom říct, že Visual Arts mě pomohlo a Umbrum vůbec mě pomohlo si uvědomit, že nemusím mít jenom jednu tému, ani jenom jeden styl, že jde o tom, že důležitější je nápad a člověk může vymyslet něco úplně nového a je schopný vlastně to dělat a to je tím zábavnější, než prostě furt trvat na tom, že máš nějaký, nebo máte nějaký jenom jeden styl, jeden takový taková věc. Jo. Děkujeme moc. Já vlastně pracuji od 90. let v různých médiích, vystudovala jsem vysokou školu Akademii výtvarných umění a zažila jsem revoluci na akademii, takže od nejdřív krajinomalbu a potom jsem přišla do ateliéru profesora Milana Knížáka a potom vlastně už jsem pracovala ve své činnosti výstavní a postupně dál jsem nabírala další zkušenosti. Takže v té práci proto jsem studovala intermediální ateliér, což je meziprostředkový, takže pracuji v různých médiích. Takže tak, jak to teď máme domluveno, tak projedu ty alba, proto jsem si vybrala facebookovou stránku svoji, kde to mám jenom s těma hlavníma věcma, tak aby tam nebylo toho tolik, aby jsme se v tom neprobírali. Takže jsou tam jenom takové jako ukázky toho, jak vypadá ta práce s objektem, s instalací nebo s videoprojekcí. Zajímá mě sociální tematika, takže vždycky tu inspiraci hledám na ulici, venku. Zajímá mě, o čem lidi přemýšlejí, co je jejich bolevé místo, nebo čím, co je dělá šťastnými. Takže je to takový věčný otazník, co se děje ve společnosti a na to mě vždycky baví reagovat. Takže tady bych teda mám vybraný jenom některé objekty, takový úplně první, jeden z prvních byly tady ty helmy, které byly z 90. roku, to byly vlastně inspirace z kadeřnického salonu, který, to bych si mohla ukazovat tady tím, že? Ano, tady tahle ta instalace, která jednotlivý ty helmy mají, můžeš se tam vracet a zase se vrátit zpátky na ty helmy.
Mají velikost asi 190 cm a byla to reakce na kadeřnický salon, ale v podstatě je to taková forma nějakého objektu, který jsem potom dělala víc, které jsou pro nějakou hygienu. Potom dál ty objekty se vyvíjely tak, že nejdřív to byl objekt a potom ten objekt se rozvíje dál v rámci prostoru, jako do prostorové instalace. To je další práce, my to nemáme chronologicky seřazený, tak budu trochu skákat. Tento objekt se jmenuje Následuj mě a je to taková abstrahovaná myšlenka otevřené náručí. Dál můžeme, tato práce se jmenuje, nepočítám se svou proměnou a byla vystavena na Apertu v Benátkách a byla to taková, taky v roce 1993, to byla reakce na takové vlastně na téma žena, ohrožení vůbec společnosti, úmrtí, narození, takže těch témat se tam střídalo víc do toho projektu, takže je to takové jako prolnutí. Moje maminka měla klinickou smrt, takže to taky bylo vlastně takový tunel, kde na konci je otvor, takže pro mě těch symbolů tam bylo víc, takže to bylo propojení gynekologického stolu s tunelem, kterým prochází tyhle ty lidi v té klinické smrti. Pak to je labirint, součást výstavy, jako taková zase zhmotněná kresba, taková víceméně neuchopitelná. Tohle je z výstavy, kterou dělali na Hradě Boj proti násilí, takže to jsem zase dělala z muzea močících nástrojů a to se jmenovalo Hruška orální řitní a poševní, což byl malý nástroj, kterým se učilo, takže vlastně jsem z toho udělala takový nějaký šperk, vlastně takový to nebezpečí, který v sobě skrývá ta krása. Toto bylo zase objekt pro výstavu ve Whitechapel Gallery v Londýně, kdy jsme dělali z různých zemí objekty v boji proti kouření. Takže to byl můj příspěvek, asi to mělo taky kolem 250 cm. Byly to plíce, kde byly vyšity ty jednotlivé části, jako taková stavba. Dál, tohle bylo zase do Londýna pro výstavu Dead. O smrti, že všichni jsme byli vyzvaní, aby jsme udělali v reálnou rakev, takže to má vnitřní prostor, takže z jednotlivých zemí, co byli účastníci, tak vytvářeli na to téma nějakou svůj rakev. Tento projekt vznikl velmi časně, někdy v roce 1994 a jsou to pohyblivé křesla, když jsem poprvé v Americe viděla fitness centrum, tak to bylo pro mě ten prostor takový jako mučící nějaká prostora, na co to je, tak jsem udělala takový stoly, který se sami pohybovali, že se nemuselo, to tělo vlastně jenom leželo na velice nepohodlných, chladných, bílých kachličkách. Tato práce se jmenuje Špatné dny nemám a jsou to vlastně létající talíři, které jsou vlastně v tom letu zachycené v té konstrukci, takže každý má trošku jiný vyosení, ale jsou zachycené. Dál, tak to jsme možná už s objektama pryč. A vlastně, jak jsem řekla, tak já jsem začínala u objektu a z těch objektů automaticky jsem přišla do instalace, protože tam byl vždycky pro mě směnodatný ten prostor, že ten utvářel to do vyprávění té myšlenky, do vyprávění toho celkového pojetí, jak bude vypadat ta práce. Takže můžeme přejít do těch instalací, jo. Takže zase je to výběr jenom, tak je jako jednou z prvních, já mám tady tohle, a ne, to jsem nechtěla, ještě, to jsem měla špatně, ono mi to asi nesvítí, co? Jo, tak tohle je úplně první instalace, ano, to je úplně z roku 90, jedna z prvních instalací, kdy jsem kombinovala fotografii s objektem, já a moje sestra, kdy vlastně v podstatě k tomuto tématu jsem se potom vrátila v roce 2004 v projektu 60 something, který uvidíme za chvíli, kdy jsem maskovala sebe a sestru po 10 nebo kolika tí letech do věku 60, 70, 80 a více. A to byl jako větší projekt. Potom tady je ještě ukázka instalace, která souvisela s hygienou, jak jsem cítila tu po té revoluci, že ta společnost je potřeba nějak očistit, že jsem cítila, že není to v pořádku, takže tahle instalace vlastně symbolizovala jednak tu očistu, jednak to soupeření a nějaké poslání těch žen ve společnosti. Další, prosím. No a pak jsou tady, to jenom tak velmi krátce, rychle, jsou instalace, které... Aha. Tahle například Cesta do pekla je vydlážděna dobrými skutky, to bylo v Galerii hlavního města Prahy,
vlastně za sítě, které mě na konci zvonečky se mohlo si přát přání, protože to zase jsem byla inspirovaná na Hradě a Zámcí, jak přišel někdo a to přání vyplnil. Potom tady ta instalace například, to byla tato instalace, kterou jsem měla v roce 1994 v Ronald Fedman Gallery v New Yorku, a tam to bylo zajímavé, protože ta práce se jmenovala Nebojte se udělat ten velký krok, což pro mě znamenalo jakýsi, protože jsem se poprvé setkala tam s radikálním feminismem a ta práce na to, jak si reagovala, že něco není v pořádku, něco je proti přírodě, proti mě. Ale v Americe to teda bylo čteno jinak, tam to bylo čteno jako feministická práce. A v té galerii, tam samozřejmě na tom Manhattanu existují galerie, které vůbec ženy nepřijmou do výstavního programu, proto je známa třeba ta skupina Girly Girls, která radikálně bojuje proti těmto tendencím. No a zajímavé, že u nás jako tam jako to nějakým způsobem ten galerista přečetl, takže pro něho to bylo zajímavé. A když jsem to ukázala tady u nás, tak to byla ryze feministická práce. Takže ten feminismus vlastně v podstatě já jsem nezastupovala, že feminismus jako autorka radikálně, že jsem chtěla ukazovat, za co ženy by měly bojovat a tak dále. Já jsem to spíš cítila jako každý další projekt, něco, s čím jsem se momentálně střetla. Ale pokud to někteří čtou jako v rámci toho feministického myšlení, tak proti tomu nejsem. Čím víc projekt je otevřený té veřejnosti, tak si myslím, že je smysluplný, aby byl prezentovaný, protože každý mu může otevřít jinou nějakou interpretaci. Pak bych se ještě vrátila tady k těm dvojčatům. Kde to mám? Toto Anetka vedle. Já tam jenom, ty budou mi zase uvídat. Tak to byl projekt 60 something, kdy jsem se... To jsou ty mutý. No tam jsou i ty, já ty videa mám, ale... Ty videa jsou zase pod videama, to nevadí, já jsem to jenom chtěla ukázat. Jo, tady toto je to vystavit, toto možná otevřeme, tady tento. To byl projekt, který obsahoval tři filmy, asi 8 velkoplošních fotografií a instalace z motýlých křídel. A vlastně bylo to téma, který zase obsahoval několik rovin interpretačních, jinak to byl ten vztah můj a mojí sestry jednovaječného dvojčete, pak to byl ta situace seniorského věku, která si myslím, nebo měla jsem pocit v tom roce 2004, že je velmi aktuální, protože vlastně pro každého z nás je to víceméně blížší nebo vzdálenější budoucnost, ale je jistá. A vlastně my jsme ve věku, kdy my o tom rozhodujeme, jak je nám bude v tom seniorském věku. A vlastně dělala jsem to z toho důvodu, že si myslím, že to není v pořádku, jakým způsobem vlastně se s tímto seniorským věkem počítá. A srovnávala jsem to, protože to projelo různýma zeměma a to bylo velice zajímavé, jakým způsobem se četla tato instalace v Americe nebo naopak na severu, v severských zemích u nás nebo v Berlíně. Takže tam vlastně byl to takový výzkum všeobecný a myslím si, že do dneška ten projekt není uzavřený. A nemám teda sebou příklady, protože něco lze nalézt na webových stránkách nebo na YouTube, abych tím nezdržovala. Takže můžeme dál na ty instalace. No a ty motýlí křídla jsou tam proto, jsou to vlastně objekty, kteří reprezentují něco speciálního, jedinečného, co vlastně tu krátkodobost toho života, toho motýla a jedinečnost. A ještě bych možná tady zmínila, pak bych teda možná ještě zmínila tuto instalaci, a potom nakonec to bylo. Pak toto je instalace Navždy tvá, jsou to vlastně živé rostliny, které nikdy nebudou už vlastně neumřou tím, že mají udělanou konstrukci z těch korálek, takže ta květina bude navždy krásná. A je to zase o té pomíjivosti té krásy, nebo o tom, jak vlastně ten život se dá udržet, i když vlastně ta květina umře. Dál prosím, krásný teda, no. Pak tady mám další instalace, třeba tuto, nebo tady, ne, pardon, tuto. To byla instalace, která se jmenuje nevím, jak vy, ale já
Já nevím, jak vy, ale já cítím, to nemůžu v kontra, nepomůž mi někdo. Ne, tak to úplně v češtině, nevím, vy, ale já ty, jo, nevím, jak vy, ale já ty super možnosti cítím, což byla taková pozitivní instalace, kdy vznikla stavba stříha, která nebyla jednoznačná, tedy je to rozestavěný, není to rozestavěný, co to vlastně je, ale je tam ta síla, ta energie, že prostě to vznikne a že to bude dobrý. K tomu bylo video nějaké manufaktury, ale strojů, takový roboti, kteří stále vlastně stříkali nový a nový produkty a nový výrobky. Můžeme se vrátit zpátky. Co to za materiál? To je bílá cihla. Bílá cihla. A ještě bych tady k tomu se vrátila ještě chvíli. Tato instalace se jmenuje ještě chvíli se zdržím a zase je to o té časovosti, o tom, jak vlastně ten člověk tady je dlouho. Že, a pro mě to byla prostora židlí a stolu, kdy jsem viděla někde na zámku po svatbě, jakým způsobem ty hosté odešli, jak tam nechali ten prostor a vlastně jsem tam mohla vnímat a číst, jak se to kdo s kým bavil, jak probíhala ta oslava a bylo to zajímavé, že ty lidi tam nebyli, ale vlastně jakoby já jsem cítila ten příběh, co se tam odehrával, takže na tomhle to vznikla tato instalace, která má zase víc těch interpretačních rovin, je to o nějakém časoprostoru a o tom, jestli člověk odejde dřív, nebo má zůstat díl, o tom, že vlastně s touto situací se srovnáváme často, když jsme někde ve společnosti. Dál. A teď ano. A teď bych tady zůstal jen u těch, já nevím, jak jsme na tom časově, jestli už nezdržuju. Ne, máme čas. Ještě máme čas? Dobře, tak zkusíme tyhle ty nohy, ty můžeme. Toto je poslední práce, které bych se zastavila později, v videoprojekci a jmenuje se Někde jsme byli, ale ne všude a je to vlastně reakce na videoprojekci, která bude za chvíli, která se týká nějakého skupinového programu lidí a vlastně se dotýká situace jedince, který je v té společnosti ohrožen v podstatě, že ta skupina nebo ta konfrontace v nějakém kolektivu, že napomáhá mnohdy v tom přežití a to si myslím napříč generacemi. I když my to budeme za chvíli vidět na videu, prostě mám krátkou ukázku, která se dotýká mladší generace, ale myslím si právě, že ta skupinovost nebo to přátelství ve skupině, že je důležité napříč všemi generacemi. Tak to je taková socha, jdeme dál. A teď bychom mohli jít už rovnou na ty, ještě tam mám foto možná nějakou skupinu fotek, vlastně do těch Alp. Jo, další Alp. Tady vám ještě jenom chci ukázat jenom takový příklad fotografii, takže vlastně mě baví pracovat s různýma médiama, protože oni vlastně tu myšlenku dopoví, oni ji zhodnotí, oni ji navrší, oni ji znejistí, oni jim dají více těch interpretací, takže je to takového něco, jako když se skládá hudba a tam člověk vlastně pracuje s hudebníma nástrojema, který vytváří dohromady nějaký celek. Tady je ukázka konceptuální fotografie, kdy tady mám třeba například ty dvojčata v tom tanci. Když jsme se maskovali se sestrou na ten věk, kdy vlastně jeden z těch filmů bylo, když jsme tančili v sami v parku. Vlastně ta inspirace byla, když jsem byla s mým dítětem na procházce a ve Stromovce jsem viděla, jak tančí spolu seniori v odpoledním nějakém čaji o páté. A to bylo velice intenzivní zážitek, protože najednou si tam člověk uvědomil ten věk a uvědomil si, že vlastně i ty lidé, kteří jsou na tom parketu, tak v tu chvíli toho tance na ten věk zapomínají a vlastně je to hrozně nespravedlivý, jak ten čas letí. A takže jsem udělala ten projekt, kdy já jsem měla tu výhodu, že jsem se mohla vrátit. Tak můžeme ještě dál. Tady je možná detail ještě. Jsme tam vlastně během toho dne, kromě toho tance, jsme navštívili kavárnu a těch fotek bylo víc, nebo jsme hráli každá jednou rukou jednu skladbu na piano, takže vznikla skladba jedna, což nebylo úplně snadný. Ale
můžeme dál. Takže jedno video bylo jenom o tom maskování, byl to vlastně takovej klip, jak jsou klipy na krásu a na krásné výrobky, tak my jsme měli klipy ze Starbound. A pak druhý film byl Tanec v tom parku, který byl prostříhán hudbou, kdy jsme obehráli na to piano, a třetí byl jenom to piano, myslím. Mm-hmm. Tak a tady bych se možná ještě, jako jenom jsem chtěla ukázat tu konceptuální fotku, například, tady ještě můžu ty duše růže, tady taky vznikl takový fotografický projekt, kdy jsem hledala duši růže. Takže to jsou takové opětní lidské a ty duše jsem tam potom objevila. Právě v tom materiálu té látky se tam objevily takové duchové, jdeme dál a tak dál. Takže tím vás nemůžu zatěžovat, ještě se vrátíme dál k tomu videu. No a to video vždycky vnímám jako součást té instalace, takže zase do určité míry doplňuje ten prostor o tu další dimenzi. Tady například v tomto případě to byla instalace Jarmilek, který hráli, tančili na současnou hudbu. Ta hudba byla puštěná pro všechny tři projekce jako jedna a každý ty Jarmilky tancovali v tom rytmu, ve velkém rytmu samostatně. Takže bylo to takový jako zároveň pro mě takový nostalgická vzpomínka na tu dobu těch Jarmilek, že vlastně ta doba pro dnešní mladou generaci je naprosto nepochopitelná, kdy je všude plno značek, tak my jsme měli pouze tyhle ty Jarmilky a muži měli botasky a vlastně oni nejsou odloženi, ale byli schopni v současné době zatančit na současnou hudbu. Jo, takže to byl takový jakoby nechci říct, jako návrat té vzpomínky, která ale je schopná přežít a existovat dál. No a teď tady bych se, pak jsou tady další videa, tady je jenom ukázka trošku z toho videa, protože z těch tří videí, tady bylo to maskování nahoře, tady byla ta hra na klavír a dole byl, takže z toho vznikly takový tři videa. Můžeme dál. Pak tady jsem, když jsem byla na dovolené v Řecku, tak si nemohla jít jednou k moři, tak jsme čekali, museli jsme přistát to největší vedro a tam mě zajímalo, co lidi dělají v poledne, když jsou na dovolené. A vlastně z hruzu jsem zjistila, že je to nesmírné utrpení. Takže to video se jmenuje je tak pozdě, že je brzy. To znamená, je tak pozdě v moři, ale je brzy na večeři. To znamená, to byl přesně ten stav, kdy oni čekají, až to sluníčko nebude tak pálit, ale nepůjdou ještě na to moře a vlastně na večeři ještě brzy. Takže jsem vlastně kamerou zjišťovala, co se děje na těch balkonech a tam bylo opravdu živo. Ale nesmírná nuda, ty lidi se trápili, takže o tom je celý video, ty jednotlivé ty skupinky těch lidí jsem si říkala, proč se tak trápí, proč nejdou radši do práce, než na těch balkonech. Tak a teď teda už bych se vrátila možná tady k tomuto, a to bychom si teda projeli. To je poslední práce, která je teď vystavená v Galerii Polanský v Praze a má být vystavená v New Yorku v Ronald Fellman Gallery, kteří o to projevili zájem. A jmenuje se to Já, pojď, mám, já jdu. A jsou to vlastně takové povely při volejbale, ale v podstatě je to jakýsi program, můžeme odkliknout všechny ty obrázky, je to jakýsi odprezentovaný program, nebo rituální tanec, nebo sportovní nějaká událost, nebo jakýkoliv tanec, který připomíná volejbal, ale je to bez toho balónu, takže se tam pohybuje šestice mladých lidí, kteří na určitou hudbu se pohybují, takže tato práce vznikla v době, kdy jsem náhodou objevila holografickou technologii, kdy přes průhlednou folii lze promítat projekci, takže se stane ten efekt, že nebo by se měl stát ten efekt, že se nám podaří vystoupit z toho 2D do 3D. Že vlastně to osvětlení toho zadního prostoru nám umožní tuhletu manipulaci s tím prostorem. Takže vznikla audiovizuální
instalace, prostřednictvím které vlastně ten člověk vnímal ten pohyb těch figur prostorově. Takže a teď bych teda ještě se bych to ukončila tím, že bych vám pustila ne o tomto video, ale film o filmu, jak tady ta projekce vznikala, a to mám tady taky. Která se jmenovala, která ty názvy jsou pro mě hrozně důležitý. Už jsem si vzpomenul, že vím, už jsem to viděl. Toto jste viděl? Ano. Promiňte. Ne, ano, to je navlíkání jely. To je navlíkání, ano. A ta instalace se jmenovala Kouzlem mým změnit tě smím a obsahovala zase nějaké objekty, to kromě toho bylo i tohleto video, který vlastně oslavovalo, když jsem se trefila do toho ouška. Inspirací a potom tu finální instalaci ke galerii. Tak jsme
jsme vám k dispozici. Tak jsme to časově jako stíhali. Ano, ale jako čas ještě máme 10 minut do půli. Já bych se zeptal vlastně, ta časovost, ta určitě jakoby nějaký, mám tak pocit vlastně, tak jakoby taky trauma jako z té konečnosti, jako zase ta květina, která prostě najednou podporovaná prostě nějakou konstrukcí, vlastně vpravení se do podoby vlastně seniora. Vlastně, myslíš si, že vlastně ta jako ta naše konečnost se může takhle silně jako zrcadlit vlastně ve své práci, jako to trauma jako z toho, že vlastně v určité chvíli ten náš život jako v tomto momentě skončí? Tak já jsem to nikdy nevnímala jako trauma, což na diváka to může působit. Já jsem to vnímala naopak jako oslavu toho života. Jako oslavu toho každodenního života, že mnozí lidi jsou traumatizováni nějakýma situacema politickýma na ulicích a vlastně jsou nesmírně šťastní, protože jsou právě ve věku, které jim umožní žít plnohodnotným životem. A to byl ten důvod, proč jsem to dělala. Takže je to spíš poukázání na ten život a oslavu toho života, než na ten traumatizující konec pro mě. A v těch věcech ve všech jsem to vnímala tímto způsobem spíš. Jo, rozumím. Jo, ano. Ještě tady s tím napadlo, jak jste vlastně změnila svoji jakoby vizuální stránku, tak třeba jako duševně se člověk na tu chvilku změní, nebo možná snaží změnit po tu dobu, co je vlastně takhle převlečený, tak jestli na sebe, jestli se třeba s něčím kontroluje, hlídá, jestli to není jenom vizuální přeměna, jestli teda přijímá i třeba nějaký zvyky zažitý třeba právě od, co očekává třeba od seniorů, že se budou jinak chovat, jinak věci vnímat. To znamená, co je otázka? Jestli jste zaznamenala za tu dobu toho převleku vlastně nějaký jakoby duševní posun, jestli jste se... Tak já jsem tam jsem měla fotografa na místě, kameru jsem tam měla, pak jsem hlídala na světlení, takže já jsem se... A museli jsme s tím, že se nám to začalo odlupovat, jo, což tam v tom videu, když je tam to maskování, tam je přesně vidět, jak se to maskuje. Takže za ten celý den jsme se začali loupat, takže já jsem byla ve stresu, že jsem neměla čas se do toho tak úplně vžít, ale ta moje jednovaječný dvojče sestra, ta se do toho vžila a tam měla z toho jako stav hroznej. Jako, ale jak hrozný, je to zase o tom, že my jsme každá, na to, že jsme jednovaječný dvojčata, tak jsme byli do té doby, když jsme spolu žili. Jakmile jsme každá začali žít jinde, tak jsme se začali hodně měnit. A bylo zajímavé, že tím maskováním, což je vidět na tom filmu, jsme se zase k sobě přiblížili. A jako tím, že jsme se maskovali, tak já si myslím, že to bylo hrozně zajímavé pro nás jako zpětně. A když jsme zažívali tuhle tu proměnu, tak je otázka, jak to asi teda v budoucnu bude vypadat, že jsme si to teda zkusili. A byla to nesmírně vážná věc, to jako s karikaturou nemělo vůbec nic společného a hodně vážně si to odžili třeba naše moje rodiče, jo, kteří to viděli. Ale v podstatě to byl pro mě projekt, který je nesmírně vážný v tom, že vlastně má ukázat na to, jaká ta společnost je, jo, jakým způsobem ona vnímá toho člověka jedince, který se vydá za celý ten produktivní věk té společnosti, dá maximum, prostě dře. Jo? A potom, když už nemůže, není mladý a krásný a potřebuje naopak něco od společnosti, tak ta společnost ho většinou odkopne. Jo, takže nebo ho nepotřebuje. To je třeba vidět v různých zemích, jsou ty distance různý, že třeba když srovnám severní země s Amerikou, tam je ten kontrast obrovský, že z Ameriky lidi, kteří jsou migranti, raději se vrací sem a vůbec kdo může, tak jde do severských zemí, kde ta politika sociální a vlastně tohoto typu je pro ty lidi. Když to u nás jako bohužel a proto tyto práce vznikají, to jako není moje trauma, ale já mám pocit, že v té společnosti něco chybí a můžu na něco ukázat. Já mám pocit, že by bylo hrozně krásný poukázat třeba na tohle téma, kterému se nikdo příliš nevěnuje, a i takovým způsobem jako laskavým, že vlastně není čeho se bát, že prostě ten život takovým nějakým způsobem jde. Ale nevšiml jsem si, že byste se třeba, že jsou to závažní témata, zabývala třeba nějakými politickými tématy. Proč ne? Jo? Že vlastně žijeme v určité společnosti, určitě nějaké reflexe na to tam jsou, ale není to tak, proč ne politický témata? Třeba z naší současnosti. No tohle je pro mě politický téma taky. Je to pravda, no, ale myslím... Jako já vnímám tu politiku přes tohleto téma. Asi. Jo, protože jako něco je nepořádku, něco v té politice není pořádku.
A tohle je ten jako pro mě příměr a nějaký ten otazník nebo provokace nebo ukázka toho, protože já třeba jsem se zabývala, je to jakýsi tabu v podstatě. Člověk, když pozoruje mladí lidi, jak jsou v tramvaji, přistoupí starý člověk, který potřebuje pomoc, tak se odvrátí, jdou pryč. Nebo je to takový tabu být starý nebo starší člověk. To, nebo jsem dělala projekt, který jsem teda tady nezahrnula, ale bylo to nalíčit oholice to jmenovalo a natáčela jsem na patologii. Poprvé. Ale v podstatě zase nešlo o to natočit šok, to žádný, nebo šokovat diváka. Že jednalo se vlastně o záběr na portrét, který je maskovaný, zkrášlovaný. Jo, to znamená česaný, líčený, aby vypadal dobře. Já bych si byl tady prezentoval tady Milan v rámci CZ99, kde byl asi vystavený. Ano. Tak tady objevil vlastně ten ukázka právě z tohoto tvýho videa. A takže vlastně to byly ty tabuizované otázky, které se vlastně prolínají. Pro mě je tohle politika. Jsou to drobné věci, ale jsou důsledkem toho, jak ta společnost žije. Ano. Je dobré na něj pozornit. Ano, prosím. Ona, můžu se zeptat, která země pro tebe je lepší? Kenya, Česká republika nebo USA? Nedá se říct. To je jiná. Člověk nemůže žít každým na jedním. Tak jak to nemůžu povídat, protože když jsem byl v Keni, jsem byl dítě, tak, že jo, tak to byl jiná doba, tak to nemůžu říct. A co tě přivedlo do České republiky? Je tak. A to je skvělý, že může člověk říct, že někam může jet jen tak. No, je to, jako každý nemá tu možnost, že jo. Čech, kdybych jel Čech do Ameriky, tak to není tak dobrý. Tak já to vážím, já to neberu jako... Mě vadí, když třeba kamarádi Američané strašně nadávají na tom, jak je tady komplikovaný dostat vízum a tak jako já říkám, jako, že není to vůbec těžký pro nás. Jako, tak já to vážím, že můžu tak být. A inspirace bude umění z té Keni, jsme viděli, že jsi pořil moc z toho odpadky, vlastně jsme obrazy odpadků, a co inspirace, jaká inspirace je z České republiky pro tebe? O, různě. Je, třeba ty nemotechnické obrazy hodně záleží na, ten, na jazyk. Že jo? A já jsem moc jako jiný jazyk jako nemluvil, než jsem přesjedoval jsem. Tak a vlastně jsem se, jak jsem dlouho i učil anglicky, nebo trošku ještě učím angličtinu, a najednou ten jazyk jako se stal důležitějším prvkem jako toho práce. Ale zase nedá se říct, jako by to bylo. Já ani nevím. Já se zeptám jak vás, tak komeráda, takovou novinářskou otázku. To je na dlouho, ale zkuste to zkrátit. Co vás nějak zlomově ovlivnilo ve vaší tvorbě? Koho jste třeba potkali, nebo co jste třeba viděli, že to změnilo, nebo mělo to, trošku se dotýkám tady dotazu předtím, že prostě jste se do toho pustili, nebo jste naopak něco opustili, že už to není pro vás. Co zlomového se odehrálo tak, že se to odrazilo ve vaší tvorbě? Na jakou jsem šla třeba školu, koho jsem potkala ve svém životě, jakém učitele, nebo třeba dětství mě ovlivnilo. Je to jasné, jak jsem jo? Pro mě to je všechno, co jste řekla dohromady. Jako, jsou určitě jako důležitější lidi v tom, pár profesory, co jsem měl, ale abych řekl v tom umění vlastně ty spolužáci. Jako na té umělecké škole, jako ten program je důležitý a vůbec ta škola, ale ta škola je vlastně ty studenti. A ta atmosféra, prostě nevím, jako, to je všechno dohromady. Je to asi to není tak zásadní, že se objeví jeden člověk a ten to spustí, asi jsme to tak neměli, ale u mě to bylo, že jsem byla na gymnázium, tam jsme měli výtvarný kroužek a tím se to jakoby spustilo a zjistila jsem, že po tom gympu, že to ten gympu není úplně ideální stav, že mě baví to umění, tak jsem šla na další střední školu, která byla zaměřená na střední německo-průmyslovou školu do Uherského Hradiště.
pak s tama jsem začala zkoušet zkoušky na, na akademii, to bylo ještě před revolucí, takže potom tím, že jsme se tam nemohli dostat na poprvé, to bylo velice složitý, tam jsme někteří dělali navíckrát zkoušky, proto potom i ten silný ročník, který se tam objevil hned po revoluci, ten vytvořil neuvěřitelnou atmosféru a tlak, takový předtlak, kdy ty lidi to konečně se tam dostali a můžou teda tvořit, takže pak to byl ten kolektiv těch lidí, který vlastně pořád doplňoval tu, takovou tu nabuzenost, takovým tím způsobem tu aktivitu a samozřejmě volba toho ateliéru, který do toho vlastně přišla revoluce, potom noví pedagogové a to už potom člověk v tom jel. Děkuji. Já se dovolím zeptat, kde ta tvorba převážně končí. Nikdo z mě. Zajímá mě, jestli to má nějaký realizace, nějaký výstupy, jestli to je zhodněný třeba ekonomicky. Jako kde končí, jo? No, končí ve skladu, pak končí ve skicáku, ale některé ty věci teda musím říct, že jsou ve sbírkách, v zahraničí, u nás je to Národní galerie, Galerie hlavního města Prahy, muzeum v Pittsburghu, v Brooklyn muzeum v New Yorku, takže jako někde končí, ale nekončí tolik, kolik bych si představovala, aby jich končilo. Ale tak je to takový, že člověk to musí mít rád. Že kdybych hrál na, na tuto ekonomickou stránku, tak jdu asi někam jinam, do banky a tak. Ale jako člověk to má rád a je fakt, že to mnohdy dělá, že vůbec nečeká, že za to něco dostane. Že jako to dělá pořád a na to spousta lidí hřeší, jo. Že si myslí, že to je náš koníček a vlastně pro nás je to už dlouholetá práce. Takže se nám stává, že mnohdy jsme vyzvaní na akce, že prostě chtějí výstavu někde a třeba by nezaplatili transport nebo nehradili, nebo někde dokonce chtějí, aby si umělci v některých městech nebo institucích platili pronájem prostoru, když jim tam chtějí dělat kulturu v tom místě. Takže to jsou zase věci, které si myslím, že to je přesně taková ta daň v tom umění, která to člověk musí přežít. Tyhle ty věci, anebo se s tím nějak srovnat, anebo nahradit jinýma věcma, které je z toho dostanou, vysvětlí si to jiným způsobem, že tohle není, že to je ta marnost taková, že to není ta marnost. Když se bavíme o té marnosti, já se přiznám, že nějak mě uniklo, který objekt, nebo který projekt byl takovým nosným, protože když stavíme vanita z vanita, to je marnost a marnost, když přidáme et omnia, mandátum est, a všechno je marné, a to dává tomu trochu jináčí návoj, směr, pokračování a tak. Mohli byste mě to nějak zahrát? U těch studentů vám to neukážel, já vám můžu popsat na mém objektu, tam se asi týdně dostaneme, tam je typický jiný objekt, který je marný. Možná tam připadá víc objektů, které by mohly být marný, jo? Ale najednou bych to teda vysvětlila, tam musí být. Ano, to je ten los. Objekty Alba. Když se dostaneme na stránku tady, na té stránce zde. Kde to bude, jak se tam dopracuje. Ono to hrozně dlouho trvá, ten počítač je takový pomalej, no. Jako jiný způsob, když taková hravá, jako že se tam jako ty talíře, o tom hlavně nechci mluvit, jo? Jdeme do těch objektů celkově, jo? Že jako oni lítají a je tam jakási svoboda, jako je to z místa na místo, ano, z místa na místo, ale v podstatě jsou ukotveni, takže jako je vůbec smysluplný, aby jsme ty talíře hráli, jo? Že oni sice lítají, ale mají toho člověka tady a na konci, jo? Že se to proletí. Ale v podstatě je to ukotvený a my dáváme směr tomu talíři. Takže je to takový jako trošku snažení marnosti, ale to není tak typický. Já bych tam dala takovou rybičku. Co je marné? Ta naše sláva nebo jeho let? Ten jeho, ten, je to ten předmět? No, nebo ta hra, jako co tou hrou, jako my ještě dál, ještě můžeme dál tou hrou, ale tady na tom to nechci ukázat. Já to chci ta je milá, ukázat, to je marná. Já to chci ukázat na té rybičce, kde jsem byl, nebo to byla instalace. Měla jsem tam objekt, kdy byl.
Kdy byl fén, tady byl fén. A ten nad sebou měl tu šunku. A ten fén měl, nad sebou měl rybičku gumovou, jako ty, co nosí rybáři, taková rybička. A ten fén na tu rybičku foukal. A jmenovalo se to pro nikoho. Takže fén foukal a rybička se točila a makala a pracovala. Prosím, to je k ničemu. Marnost. Jmenovalo se to pro nikoho. No, to je typický. Jo, tak to je jenom nemusíš. A ještě když jsem u toho, já bych tady navázal na kolegy. Nechci nějak strkat do politiky, ale to je sejmalo život váš a samotné ty instituce. A já jsem se dočet včera tady v významným jako našem, že rektor Jindřich Smetana stahl plakát Karla Schwarzenberga, který studenty předevčírem v podstatě vyvěsili. Jaký je váš postoj k tomu? Já o tom teda bohužel nevím. To je opravně. Já o tom vůbec nevím. A on to stáhnu z čeho? Já to vůbec školy? Nevím. Vysel na budově školy, předpokládám, nebyla fotografie, bylo ale docela rozsáhlý analytický článek. I právnici tam do toho, tak a mě napadlo, že se asi pozeptám. Patrně někde vysel plakát, který je významný vyšší, není to letáček. A ten plakát tam určitě snad přes den převisel a Smetana to v podstatě z pozice své rektorské si dovolil ho stáhnout. Tak to by byla spíš otázka na něj, než na mě, protože jako celo ústavně to neprošlo. A vy nemáte dvojí názor? Já mám na to jako... Já si jenom myslím, že vzhledem k tomu, že do jisté míry budeme spekulovat o tom, odkud ho stáhl, jakou měl podobu a tak dále, takže vlastně to nevíme, tak aby jsme vlastně nevkládali, aby jsme nedělali z Jindřicha Smetany, kterýho myslím si, že za dlouhou dobu je to významný lektor na vysokých školách, zásadní, aby jsme ho nevložili jako do úst něco, co by opravdu bylo jenom na základě nějaké spekulace, jo. Protože já chápu, že tomu rozumím, že si to dovedu představit jako velmi kontroverzní moment, kdy jakoby, kdyby z pozice určité moci, které mu dává mandát toho rektora, zasáhl do určitého vyjádření studentů vlastně nějakým co k politické situaci. A což by asi nebylo úplně v pořádku, ale vzhledem k tomu, že jako trochu ho znám, tak si nedovedu úplně představit, že by takový lékař udělal, ale těžko o tom jako hovořit. Já bych spíš počkal, on přijede, takže můžeme se vrátit třeba zpětně k tomu. To bylo pravnicky rozebrano a mě trošku zaskočilo, že v podstatě on ale to opravdu vlastníme z vody. Já bych se někým umíte si představit práci, kterou byste dělala radši, než to, co děláte? Ať si pedagogickou nebo tu uměleckou? Nedovedu. Ne. Je to radost. Je to obrovská radost. Muka. Já jsem si to myslela. A ještě vám bych teda na to odpověděla, že on, jestli se něco takového děje, tak si myslím, že on zatím určitě nestojí sám. Je tam kolegium, kdy on je závislý na rozhodování více lidí, kteří jsou prorektoři, kvestor, jako tam je komunita lidí, kteří mají a senát. Takže já si myslím, že kdyby k něčemu takovému došlo, já teda ani nevím, jak to vypadalo, jestli to vůbec bylo tam, ale myslím si, že on by sám určitě to rozhodnutí nedal sám. Ten protest ví, že se narušila ta autonomie akademické obce. Ovšem zákon říká, že zase na akademické půdě se nepovoluje tvořit, stavět strany nebo politická hnutí. No jo, to by ale nemohlo být rok 89. Že rok 89 byly plakáty všude jako nesmírné množství jako velkých transparentů. A z důvodu, že drtivá většina studentů s předpokládem personálu se rozhodlo volit tak. Víte, co ještě je tam prekérní na tom, že je teď období přijímacích zkoušek, tam vůbec nejsou studenti, tam jsou jen přijímačky teď.
To znamená, tam všichni studenti jsou doma a dělají klauzury. Do školy nesmí studenti tento týden vůbec vejít. To znamená, jestli to se stalo před 2-3 dnama, tak tam nebyl ani noha studenta. Nikdo. No ale kolik? To jsou pomáhači. Takže tam vůbec studenti nejsou přítomní. Teď. No. Takže na to vám nemůžu odpovědět, protože nevím.